Jadina. Si pozoru nekecám. Přímo hleď po... No tak, konečně. Já si myslím, že to zvládli docela dobře. Poměrně to asi ocípalo. Nikomu se nic z toho předpokládám, nikdo jí nehlásil. Tak asi dobrý. Není má úraz. Je uražený. Tak jo, takže já děkuji za účast a jdeme tím výsledkům. Takže začneme kategorii tou takovou nejněžnější. Na kategorii žen číslo 2, to znamená družstvo, na třetím místě se umístilo družstvo z Nového Klíčova. Ale prosím, aby velitelka předstoupila. Měli součet bodu 3, 9. Dobře, už to nebudu říkat. Na druhém místě se umístilo družstvo s plechem. Družstvo 8. Marinko, že máš dneska na radosti. No a na prvním místě se umístilo se součtem čísel, nebo byl součet bodů 7 SDH Nehorice. Bylo to jako čipr. Ale první. Děkuji. Vašík říká Wolfous, no ale znáte to. Kategorie muži 2 znamená veteráni. Na čtvrtém místě se umístil se součtem bodu 12, startem číslo 4 Nevolice. Nemáme nevolický veterány tady. Pojď si pro to, pojď. Kdyby si byl první, to by si hnal, víš? Taky ho pouzá na druhou stranu. Třetí místo, součet bodu 11, se umístilo SDH Plechy. Jste na bedně. Kubičku! To si najím ženský, ale. Na druhém místě, součet bodu 10, se umístilo SDH Tomášov. Součet bodu 9. A první místo získala SDH Starý Klíčov. Takovýho mrzéka, jo, ty vole. Družstvo žen 1 se součtem bodu 1 umístilo družstvo SDH Plechy. Družstvo mužů SDH se součtem bodu 13 SDH Straž. Děkujeme, hoši, že jste zase opět zavítali mezi nás. To se celý nejvíc. Na druhém místě se součtem bodů 13, ale lepším požádním útokem, je startovní číslo 1 Nevolice. Jo.
No a teď už ty na bedně, součet budu 9, SDH Tlumačov. Druhé místo obsadilo 7 bodů, teda SDH Plechy. No a první místo, kdo jiný než jejich soused, SDH Pasečnice! Družstvo jednotlivců. Soutěž teda jednotlivců. Třetí místo, čas 24.93. Konopíková Michaela z Plechen. Opět Plechy, 23.94, Barbora Fischerová. No co poste vy druhý ženský dělali? Třetí místo je opět s Plechem, Alice Beková. První místo, Lucko. 22.19. Na třetím místě 21.08 Vášek Šlajs Pasečnice. Druhé místo Martin Šlajs. Opět Pasečnice. Všechno to tam, buď Plechy nebo Pasečnice, to je úplně hrozný. A první místo 19.22 Martin Fajt. Opět s Plechem. Takže, vážení přátelé, za naši organizaci, která byla pořadatelem dnešní soutěže, chci omluvit našeho starostu, Zdeňka Květoně, který teda jako je mimo republiku, to říkají politici, že jo. Takže mimo republiku, já bych vám chtěl poděkovat za vaši účast, za to, že jste se tak nějak ukázněně pochovali a za to, že nebyl žádný úraz, no a snad příští rok zase. Nazdar! Pozor! Rozklad!